dělat? Ještě to počteme, jo. Brambory. Pečený byly málo mačený. Kdo tam jde spínka? Ne, tam je Alex, on tam nespínká. On tam nespínká. Tak, ještě chvilku, jo. Krákorala černá vrána, krákorala na havrana. Milý strýčku. Havrané, když už jaro nastane, řekla vrána vráně, koupíme si sáně, budeme se zpívati to dole na slámě. Tak a poslední dvě, a pak už to vám spínkat, jo? Kočka leze. Pes nebude-li. A když bude? We can sing this one, eh? Tak jdem dál. Vrána letí, nemá, smíje. Neprodáme. Tak a tady skončíme. Řekneme dobrou noc, knížečko, a budeme spínkat, jo? No, to nikdo ještě nespínká.